Volte hyper výhodně, slevy až 99%. Jen tento týden 1 km dálnice se slevou 1,70%. Nová cena je bez korupce. Produktem týdne je respirátor. Výši úplatku byste nerozdýchali. Nová cena je bez korupce. Akce platí o víkendu 8. až 9. října ve vašich volebních místnostech. Volte hyper výhodně na volebníprůvodce.cz.